Bonjour, Morris. Já jsem Neo LP a zdravím vás dnešního Let's Play. Ano, a dneska, jak už asi víte, zahrajem, který s mým nejlepším skinem, si zahrajem Bed Wars. Ano, zahrajem si Bed Wars. Vidíte video na YouTube Bed Wars, takže Game Team Bed Wars. A jdeme na to. Ok. Vidíte, jak mám texture packs. A jdem si vybrat tým, jaký budem Blooded. Blooded more. Blooded. Budem Modern. Toho týmu staneme, protože má víc členů než ostatní týmy. Co? Wood? Cože? To je za blbostí. Jo, jsem tam. Pojďte. Pojďte tady Piggy. Čo Piggy? A ozvu se, až začneme. Ok, takže se neozvu, protože už jsme začali. Takže to nebude střícha. Wow. Epic Kicks. Level 1. Zkusím tým. Já jsem červený. Hele, docela divné Bed Wars, nemyslíte? Takže já to tady vyházím. To nechci určitě. To nechci. Ano. Chlapík tady. A koupíme si tady. The Bronze. Naše velmi cenné bronko. Zlatý tady a dáme si sem jeden ingot. Děkujem. Vypadá docela drsně, co? A hodíme to a můžeme jít do boje. Tamhle taky bronze, že ano? Ano. A kde máme? Jo, tady to musím obestavět. Takže ještě nějaké ty bloky. To by mohlo stačit. Tady si dáme vystavět postýlku. To je naše cena postýlka. Tak. Ok, už si přestanu. A taky to tady obestíme až. Tak, ale jinak se dostanu tam dolů. Tak skočím. A ještě to obestíme takhle. A můžeme jet do boje. Máme i nějaké bloky. Tam pro ingoty, takže jdeme na to. Doufám, že nám nastačí. A dobré. To je jeden. Sorry toto písmo, ale to je hrozné. To je tam texture practice. A máme tu ingots, iron ingots. 11. Cože, jo, já jsem tam četl hliník. Ha! To je docela
Tady se nemůžu koupit, tu mám speciálně věci. Já si koupíme mečis. Dobře, tak kolik se kupuje šípis? To ještě nemá. A si koupím asi lepší brainkos. Ano. A ne, to je moje. To je moje. Level 3. Dobra. A můžeme jít na to. Ale máme. My nemáme nějaké ty bloky. Tak to bylo docela ale těsné, to už ne, to je chlapíc. To je chlapíc a dámis. Máme miliony laků. Tak, to stačí. To stačí. Doufám, že nás nikdo nesestřelí. A ty oni už jsou tam. Docela parkourist. Nemyslíte? Jele. Ať už tam jsem. Šupito prestos. Jedem trošku, ne? To je za bloky. Jo, tohle. Co tam ten se ani nedostal? Tady ten jo. Že bychom zautočili, ne. Pěkně na něj. Krcáme na ně. Do prčíc. No, utíkej. Ty. Co? Jak to? To je šmejd. Že ano. To je šmejdís. No jo. To je šmejd. Máme obušek. Teď jdeme si pro Iron Ingots. Jim dáme Bladidovi. Jednomu Bladidovi. Tomu dáme a dámy a pánovi. Ještě jedno. A jdeme na to. Teď musíme pozabíjet. Mečíz. Tam koupíme, kolik stojí brnko. Vím, že tak... Sakrý. Si dám doručit. Tam dám ten čem, meč, doručí se nám čem. Tam mám v rukách čem, to je dobrý čem tady. A koupíme si tady brinkis.
a můžeme jet na něj. Můžeme jít na něj. Nebo aspoň pro gold ingots. Jo, ale nemůžu. Rychle pryč. Pro ně moje, taky ne. Počkat, to je moje, ne? Já nevím. Já nevím. Jo je. Jo je, to je. Bloody. Proč tam nejsem já? Je tam, že jsem ho zabil? Jo, ne. Jo. Ne, počkat. Doufám, že nepůjde na mě. Takže si koupíme tady takové lucis. A nemůžu skoro, můžu za chvilku, takže máme tu steakys. Máme tu steakys. Ty nás co nejvíc steaks. A nožurujeme. A pak půjdeme do nich, Ano, pak půjdeme do nich. Pojďte vy zmrt. Pojďte, už to ukončíme, protože tady je to na hodinu. To si děláš. OK. To bude vše. A já bych se s vámi chtěl rozlučit, jak normálně, tady s vesničánkem a... Ano, Pojď se čumíš, čum také dopředu, počkej, já si to zkusím. Jak prdolne. Takže já bych se s vámi chtěl rozloučit a... Čau!